Čau ty šutouši, já vás vítám u nového videa a dneska tak se budeme podívat na výluku tvou denní, která je jakoby taková příprava na tu hlavní výluku, která začne 21.5. Jede teda 2A ze Skvrňan na Sady, na náměstí Republiky, a ze Sadu 35. na radnici Slovany tak jezdí dvojka normálně. Takže jo, jdeme se na to podívat. Už jsme na Karla Steinera a teď tady počkáme na 2A. Takže tady můžeme vidět náhradní zastávku přední Skvrňany. Přední zastávka u synagogy. Jo, teď se budeme podívat na jízdeckou, jak to tam vypadá, jak tam staví ten Kalifornia. Vypadá, že tady nebude Kalifornian, ale fakt tady budou takové nový koleje. Že se tady fakt staví nový koleje. To je fakt divný. Takže jo, to by bylo všechno pro tohle video, jestli vám líbilo, dejte like, odběr a čau.